Víte, nedávno jsem viděl video od svého starého YouTubeového přítele Perioda.cz, který ve svém videu řekl, že moje tvorba je brainrot bez jakékoliv hodnoty. Proto mu a jeho teď už pravdivým výrokům chci tohleto video s láskou věnovat a vzkázat mu, že porazil jsem těm odběratelech! A když už jsme u toho, dejte odběr! Ať porazíme Godwina do konce školního roku! To je všechno, co jsem chtěl říct, teď už můžeme jít na video. Prokrastinování vede k zázračným způsobům, jak kvalitně marnit svůj omezený životní čas na této pomalu umírající a rozkládající se planetě. Vy teď pravděpodobně taky prokrastinujete mezi tím, co byste měli například se učit na španělštinu. No a na to vám řeknu. Dělejte to dál. Systém vám nalhává, že ho potřebujete, ale ve finále jenom on potřebuje vás. Hodí si vás za vodítko a tahá vás jak psa skrz park bolesti jménem škola, práce, placení daní, placení nájmu, zbytečku 1+1 KK a dalších věcí, kterýma chci natáhnout tohleto video, aby jsme už konečně byli v 1 minutě. A tohleto video už 1 minutu? Jo, dobrý. A já vám konečně budu moct říct, že jsou to jenom hovna, které nám vláda rve do huby a dusí nás tím, jak husy, které touží jen po úteku ze systému. Skrz milosrdnou smrt, pryč se systémem, anarchie, anarchie, anarchie. Takže dejte odběr. Ale všichni přece víme, proč jste tady. Chcete slyšet o italském mozkovní přece? Tady té zrůdnosti, která vznikla jako první fáze převzetí umělé inteligence nad světem. Dámy, pánové a diváci Huňáčovy reakce na tohleto video. Originální charakter k němu. Jasně, to děje prostě tady pomalu všichni, ale proč zrovna jako Furíka, víš co? Dneska je váš šťastný den! Tohle video můžete brát jako pokračování rozboru na Skibidi Toilet, ale dnes se s Brainrotem přesuneme do Itálie. Připravte si špagety, Havaj pizzu a mrtvého papeže. Toto je italský Brainrot. Ale tam teda, v čem to spočívá? Skvělá otázka, blude číslo 4. Ty nejsi blud číslo 4. Kdo kurva seš? Delirio numerolo 4, Delerio Meloroco. Appare nelle zone buie della cantina di Tamten. Lui viene. Kurva! Vezměte zvíře, zkombinujte ho s nějakou náhodnou kravinou a nádhera. Máte absolutně hloupou bezkontextovou sračku, ze které se lidi na TikToku můžou vystříkat blahem. T-Rexo Durex. No a mezi kvalitní příklady mozkohnie patří například Tralalero Tralala, žralok s 3 teniskami, jehož příběh vypráví o otci, který hrál se svým synem Fortnite, ale potom je zavolala jeho máma, aby si šli dát péra k obědu. Soucítím s ním, v dnešní době je vážně těžký si nerušeně užít kvalitně strávený čas u hraní Fortniteu. OK, tohle to mi asi přidalo tak 400 000 panické eury. Bombardiro krokodýlo, který má backstory o tom, že vraždil děti v Palestíně. Pak je tady třeba můj osobní oblíbenec Šimpanzini Bananini, nebo Prum Patapim, anebo Ballerina Cappuccina, anebo samozřejmě, kdo by zapomněl na No a to je všechno. Huňáčovi diváci, už můžete odejít. O ničem jiném italský brainrot jakoby není. Žádné hluboké myšlenky, žádný příběh zatím. Je to všechno ve vaší hlavě. Stejně jako Huňáčova touha šukat zvířata do prdě. Tady to stopnu, takže za prvý, mě tam zmiňuje jako další příklad, což jako s tím souhlasím. Ale tam to ne, tohleto video ještě nemá 8 minut. Vy zmrdi, vy jste si mysleli, že to už nebudu overthinkovat, že jo? Tak proč je Tung Sahur nejvíc OP postava v celém italském brainrotu, když Bombardiro Crocodilo je doslova bombardér? Celkem mě štve, jak tady Tung Sahur zastává roli zeleného ninja z Ninjaga, neboli sice tady ten pořad byl celou dobu o někom jiném, ale teďka přijdu já a instantně se stanu hlavní postavou, ty vole. Za druhý, jak sakra spadá celé drama ohledně Johna Porka a Tima Cheese do italského brainrotu a za třetí, kde je kurva blud číslo 3? No a to mě vede k problémům, které italský brainrot i přes svoji zdánlivou dokonalost v sobě dusí a paradoxně je to to, co ho dělá tak výjimečným. Nic z toho nedává smysl. Humor se během historie vyvíjí.
V dřívějších dobách si lidi navzájem posílali jednoduché obrázky, které reálně dávaly smysl a ještě dřív, a teď se podržte, si vyprávěli vtipy, kámo! Vtipy se přetvořily na mýmy a mýmy zase na brainroty. Masivně zvláštní smysl nedávající a víš se ještě masivní? Ne, kurva! Které jsou tak populární kvůli ADHD overeditovaný TikTok době, kdy jste přehlcený informacemi ze všech koutů světa. Ukažte tunč Sahura chlapovi v 50. letech. On se na to podívá, řekne, to nechápu. A půjde se vrátit ke své oblíbené kratochvíli, mlácení své manželky a plivání na neď. Počkej, ale já to můžu říkat, já jsem podle 69% svý fanbáze černou. Jo, protože dejte mi follow na mém Instagramu. Brainroty nabízí únik před informačním peklem. Je to přehlídka šílenství a chaosu, díky kterému si odpočinete od toho nekonečného víru informací, který se vám internet snaží každou sekundu nacpat do vašeho primátního mozečku. Kdo je záporák? Je to tralalero tralala? Ne, za všechno může systém. Jako vždyť! Takže skutečná otázka zní, jestli je na brainrotech vůbec něco špatně, nebo jestli je to prostě jenom specifický a neškodný druh humoru. No, jakoby, ten humor je vážně zatraceně vtipnej, takže... Ale ty vole, jasně, že je na tom něco špatně. Tyhle ty videa se pálí rychleji, než já pálím ochocený vzduch sugar nanny. A dokonce se pálí ještě rychlejc, než vtipy o sugar nanny. Italský brainrot je takový jednoduchý formát, že doslova každý může chatovi GPT napsat, aby zkombinoval nějaký dvě random píčoviny a vytvořil rádoby vtipný italský popis. Začalo to tralalero tralalem a bombardírem krokodýlem a teďka na Nunuvu wiki je už 50 italských brainrot postaviček, o kterých jste nejspíš ani nikdo z vás neslyšeli. Co to Sigma? Nic z toho by nebylo možný před třeba jenom 2 rokama, kdy umělá inteligence neměla schopnost zhmotnit úplně všechno a všude! Ale dneska je takový druh brainrotu nevyhnutelný a zároveň kvůli tomu i odsouzený k velice brzké záhubě. Brainrotu už začíná být tolik, že velice brzo všechny omrzí. To stejný se stalo třeba šmoulokočce, která tu ale působila v době, kdy AIčko nebylo zas tak schopný, takže nebyla až tak nahraditelná. Odpočívej v pokoji, šmoulokočko. Byla si tak skvělej brainrot. Pak mě třeba dost štve, když lidi porovnávají třeba Skibidi Toilet s italským brainrotem. Kamo, za Skibidi Toiletou stojí nějaký úsilí a vzniklo to za nějakou tvůrčí vizí, ať už je to jakákoliv. Italský brainrot je prostě jenom pokus umělé inteligence o ovládnutí lidstva a posednutí systému skrz výplach a lidi k tomu dávají až moc velkou pozornost, takže... Jaké je ponaučení? Zpomalit a nenechat si ničit mozek ADHD blbostma? Kámo, zapomněli jste na jaký kanál koukáte, ty vole? Něčem takovým, jak už jsem řekl, žádné hluboké myšlenky nejsou, takže je vážně těžký v tom najít nějaký ponaučení, ale hele. Prostě byste se neměli tolik soustředit na věci, které přestanou být relevantní hned potom, co sotva relevantní začaly být. Sakra, ono možná i tohleto video po vydání přestalo být relevantní. Počkej, já se na italský brainrot soustředil tak moc, že jsem nad ním strávil 20 hodin svýho života, abych udělal skurvený jedno video. Sakra, já jsem součástí problémů. Prostě pojďme na chvíli vypnout TikTok a začít přemýšlet nad důležitějšími věcmi, jako třeba... Kde je sakra blud číslo 3? Delirio numerolo 4, Delerio Meloroco. Appare nelle zone buie della cantina di Tamten. Lui viene e dice bla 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 bla. È molto misterioso e magico.